Ale tohle je jiný dopis vodáči, než co jsem teď včera, ten je nejlepší. Skoro. To je 10.9.94, jo. To je napsat Dáša. Henko, já nevím, jestli ho znáš, píšu poslechnu. Dopis Magorovi. Miláčku, v životě jsi mi nedal tak zahulit jako nyní. V naprosté bezradnosti z toho, jak se za tobou dostanu, nikdo nejel, jsem zblbla 2 odrostlé kamarádky, první kultura, lákající se do přírody, plus na houby a tedy. Bylo jim jasné, že mě vezou na rande nepříčetnou. Cestou jsem si vyslechla spoustu keců, řidička zanedbala kvůli mě 3 děti, farářka zase svoji transplantovanou ledvinu. Dorazíme na statek, já slibuju oheň, holky se těší na busty a zde nikdo nikde a tma jako v pytli. Nenahmatala jsem sirky, abych rozžehla petrolejku, a tak kyselé ksichty obrátí auto zpět do kostelního vydří, že se vyptám v hospodě, jak vypadá situace. Hospodský se na nás vrhnul s veškerou svou pílí, dověděla jsem se, že to nejsi, za to ale máme zapojenou elektřinu, je najít ten šaltr. Karel Kryl chodí zloutnou, nemyslí na zimu a zimy se nedožije. Stejně jak boží syn s opaskem víno pije, s opatem Břevnovský a zimy se nedožije. Stejně jak boží syn s opaskem víno pije, s opatem Břevnovský. Opat nic nevyčítá, opat jen miluje. Rozpoznal syna svého, jenž se mu zpytuje. Otec má syna v lásce, stejně tak jeho syn, jen duši máme v sásce a nůši plnou vin. Okénku nad muzeem zamával jeden z nás světelných andělů. Zrodil se Anastás ve Vídeňském muzeu pod křídly andělů. Narodil se Anastás, neb anděl je i v nás. A z lidí, kdo ho vidí, uvěří v zázraky. Anastás věří taky, jde pevně za svým snem. Bože, stojí tu taky, ve zbroji odzbrojen, celé sám. Hledím mříží, brána trdo oblak, klaním se tvému kříži a věřím na zázrak. Celé sám hledím mříží, brána trdo oblak, klaním se tvému kříži a věřím na zázrak. Opate Anastázi, ty spolu s námi žil, rozséval si lásku, s námi si víno pil. Při ranních chvalospěvech už každý
tomu hrál, aby duše byla čistá pro Pána Ježíše Krista, aby duše byla čistá pro Pána Ježíše Krista, aby duše byla čistá pro Pána Ježíše Krista. Než to promyslíme, chce to pivo. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Transplantovaná ledvina si dala jako první. Já po krátké váhání, vlastně uvedla. My stojíme před Pánem Bohem, abychom já po krátkém váhání předložili naše životy a hlavně, že to nejsi hned po ní a vyřízená řidička, že na nás počká v autě, podíváš, že řídí. Čekala 4 hodiny. A když stůlá zimou nás přišla vyzvednout, drželi jsme ji v šachu ještě do 4 ráno. Hospodský se zakoukal do farářky, jenže se do ní zakoukal taky příbuzný Pinti a když po těžké rvačce hospodský nořil zabijákovi z Němči z hlavu mezi politky do třezu. Aleluja, aleluja. Roztrhli jsme je od sebe. Vláďa rukama a já huronským zpěvem. Zmiňovaného již našeho správce pozemku zlomil už předtím hospodským palákem Ferneta. Slavil 22 let manželství. Museli jsme tudíž s naším správcem přerušit nepití. Hospodský slavil vesele a neustále přitom hladil před tím těžce vybojovanou farářku. A jeho žena se na to 22 let musela koukat. Pak jsme se přesunuli domů do prostředního Vydří a holky, co mě přivezly na rande, si užívali s hospodským plus správcem pozemku. Prostě čeleď se k sobě měla, jen já jsem zůstal na ocet. A tak lovím z octautopence. Ráno si přijela hospodská po 22 letech vraždu v očích pro svého chotě. Ducha přítomný správce alespoň strčil nohu mezi dveře, aby zabránil nejhoršímu. Pak musel jet s naší a nyní už i svojí jeho řidičkou na Kotty Goliči, nechat jí umýt hlavu, protože jí měla plnou peří, spala ve vejminku a jak se později ukázalo, musela se jít vykoupat ještě do rybníka, protože jí peří lezlo i z prdele. Farářce jsem pumpovala ledovou vodu na vlasy z téhož důvodu, ale našli jsme i pivo pod natáčky. Když bylo po všem, náš pilný správce to peří vyluxoval a tu nejzdevastovanější peřinu s metákem myšinců jsme spálili na ohni, aby zmizela bez stopy. Celý den samá návštěva, nejhorší byl Toušek, který tě nepřivez, protože jsi byl potobraz. Tak jsem ho degradovala na čuráka posledního kalibru a už mi nesmí přes práh. Úplně z každého náladu mi vylepšili angličtí performanti, přijeli z Českého Krumlova s pivem za tebou se domluvit. Ptali se, jestli mohou vytisknout reklamní plakátky na akci zde a že v tom případě přijede jen na ně 1000 lidí. Tak jsem odpověděla, no problém. Přitáhnul jsem letadlo a vůbec se tu celé zaserou šrotem, takže si dělám hlavu, kam se ty 2000 lidí vejdou. Polda mi přinesl droždí, chtěla jsem ti upéct švestkový koláč, ovšem když tě nevzal do auta Toušek, tak tě takhle vzdělaného nenaloží ani žádný taxík, řekla jsem si a bylo po pečení. To mě ještě dorazil náš instruktor z autoškoly, ale jízdy jsem musel odříct, poněvadž mi v silničním provozu pobíjali bílé míšky. Tak jsem
mu vnutila farářku, která byla po ruce i po chuti. Potom jsem vyzvala Osaru na procházku po našich budoucích pozemcích až daleko za potokem. Honili jsme seny po poli a ty si někde honíš ocas. Mléčný dluh jsem vyrovnala, ale sedlák chce 200 krčesů za fůry, jímž se vnutil, součky jsou prabídné, rané jehličí, žádná bříza ani jakýkoliv kůl a náš správce to musel skládat osobně, tak se mi to zdá předražené. Večer jsem uvařila výbornou kulajdu z té věčné kupy hub, kterou nás náš správce zasypává. Farářka, hospodský správce a řidička si pochutnávají, jen já suším hubu a chce se mi rozkočit kunda. Nemám chuť než na tebe, tvoje věrná Dáša Vokata. To není tak špatný dopis. Já už mám asi 4, takže to vydáme jako milostné dopisy Dáši Vokaté. Myslím, že to bude bestseller. Chce se mi rozkočit kunda. Zanecej nám, Kristu závěti, celé své srdce odkázal nám. Pane, buď s námi, děkujeme ti, jsme tvoje děti, jsme tvoje děti. Jděte do prdele, když to kouká na vás, kurva. Fakt jste kreténi. Děkujem. To není sranda. To je dobrý, on se ten vítr točí.